Ahoj mládeži, opět vás srdečně zdravím. Mluvíme o lásce, zamilovanosti. Mluvili jsme o tom, že v čase dospívání je dobré nespěchat, nebudit lásku dřív, než ona sama chce, než přijde ten dobrý čas, můžeme říci. A je to proto, aby člověk vyzrával, aby se stával sám sebou, tím, kým má být, podle toho božího plánu, který nějak má v sobě. A také, aby se učil milovat, aby se učil lásce, aby se učil tomu, co to vlastně znamená být věrný, ctít druhého, mít druhého v úctě. A to je něco, čemu je třeba se opravdu učit a je třeba dopřát tomu čas. A tak je velice dobré, když se neuspěchá vstup do vztahu, který by pak měl vést manželství. A když už tedy nastává ten čas, který u každého je svým způsobem nějak jinak nastaven, protože Pán Bůh nás bude jako originály, tak nastává takový čas takového poznávání nebo takového odhadování, testování, jestli opravdu my dva jsme ti, kteří bychom mohli spolu žít celý život a vytvořit jedno tělo, jeden organismus. A k tomu je dobrý čas, kterému se říká chození. A je to opravdu takový čas, kdy se ti dva mohou poznávat a zakoušet, jestli opravdu spolu budou vydržet celý zbytek života, než takhle řeknu, tedy většinu života, která je před nimi, protože člověk se vdává, žení někdy po 20 let, nebo někdy třeba až později po té 20, ale pořád ta většina života je před ním více než polovina. A to je dlouhý čas. A tak během toho chození je dobré právě zkoumat. To je takový čas, který nám Pán Bůh dává pro to, abychom opravdu si upřímně dávali tu otázku, jestli chci, aby ten, se kterým chodím, se stal otcem nebo matkou, stala matkou mých dětí, jestli opravdu s ním chci takto strávit celý svůj život, jestli to je prostě možné. Možná se to, co říkám, zdá jako hloupé, protože vlastně člověk začne s tím druhým chodit, protože se do něj zamiluje. Takže ho vidí úplně ideálně. Jak už zaznělo, zamilovanost je ztráta inteligence, tedy přechodná ztráta. Takže člověk vidí toho druhého úplně ideálně. Nicméně zamilovanost je ta přechodná ztráta inteligence. To znamená, že až jak pomine, nebo jak se usadí, pomine intenzita, tak se ta inteligence vrací. A to bývá právě problém u lidí, kteří se berou ze zamilovanosti a ne z lásky. Protože když ta zamilovanost pomine, když nějak pohasne ten její žár, tak najednou ty lidi vystřízliví a najednou vidí toho druhého takový, jaký je, prostě přirozeně, normálně těma očima, tak jak se dívali na svět předtím. No a to bývá pak kámen úrazu, protože zjistí, že ten, do kterého se zamilovali, tak vlastně není vůbec ideální, že mu smrdí ponožky a že ten jeho hlas není úplně ideální a že po ránu je fakt protivný. A já nevím, co ještě, co může být. Takže právě ta doba chození je právě možnost naplno si užívat zamilovanost, ale na druhou stranu je to příležitost dát stranou ty růžové brýle a fakt se zamyslet, jestli opravdu tady toho člověka chci. Samozřejmě je pravdou, že když se vezmou dva lidé, tak nejsou úplně ideální, že? Každý má nějaké svoje prostě, chci říct úplně stejné stránky, ale určité nedostatky nebo tak, které je třeba, aby ta láska právě překryla. A je třeba se s nimi nějak vyrovnávat a tak. Ale je třeba, aby tady ty věci, které tam třeba někdy nebudou úplně příjemné, nebo prostě jsou specifické pro druhého člověka, aby nebyly tak veliké, že by to naše soužití narušovaly natolik, aby pro nás byly problémem, aby pro nás byly kamenem úrazu, něčím, co bychom řekli, to je moc, já s tím člověkem vlastně nedokážu žít. A tak ta doba chození je prostě úžasná, krásná, je dobré si ji užít a na druhou stranu je dobré využít právě proto, aby člověk velice jasně byl schopen si říct během toho chození, na konci té doby toho chození, ne, tak tady s tím člověkem opravdu nedokážu žít, musíme se rozejít, anebo ano, můžeme spolu žít a bude to dobré. Budeme o tom ještě mluvit dál, protože je to určitě dobré. Tak se mějte moc hezky, ať se vám dobře daří. Ahoj.